Konnichiwa mina, uvedi svara online memory info, jak máme tady scout, který se jmenuje Svar, God of the Secret Mountain, doufám, že vyslovnost byla jakž takž. Uvažoval jsem, jestli ho mám natočit ten scout, jestli jo nebo ne. Nakonec jsem se rozhodl, jo, jsou tu tři postavy, scout už bude končit, ale ještě jsem se řekl, že to risknu. Samozřejmě výhodou toho bylo, když ty postavy jste získali, tak do eventu, který probíhal, který taky už neprobíhá, takže to už je jenom tak, že ty postavy získáte jak kdyby do sbírky. Jsou tři, Asuna, Yuki by to měla být, a Kirito, Yui je vlastně ta. Takže 125 Memory Diamonds, uvažoval jsem jestli ne, protože ještě zde je jeden scout, kde je propojení ještě jedné anime série, nebo dalšího anime světa. Takže to jsem chtěl, takže uvidíme, jak to dopadne, ale zkusíme to. Tady ani nic nebude, takže možná se to ani nevyplatilo. Já to skipnu, tak nic. Takže jsem neuspěl, dostal jsem prdlajs. Takže ti z vás to zkoušeli, kromě toho tady je ten scout, jak vidíte, že jsem aj už použil jeden pokus, tak jsem se omyl misklikl, takže teďka budu muset našet 250 memory diamonds, abych mohl dát ten druhý multi, tak to se mi doufám, že podaří. Ale co se týče tady toho scoutu, tak jsem neuspěl, chtěl jsem nějakou samozřejmě pokaždé chci nějakou postavu z toho daného scoutu, tady natáčím, bohužel nic. Takže jako vždy, ti z vás, co zkoušeli tenhle scout, můžete napsat, koho jste dostali, kolik jste utratili Memory Diamonds, a to je asi všecko. Já se s vámi loučím, vše vy, čau. Sabishii